Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Zdravím vás, dámy a pánové, vítejte u dnešního videa. Dnešní video, jak už se podle názvu mohl poznat, bude zase trošičku jiný. Bude to můj locker plus moje nastavení, protože můj locker jsem naposledy točil před 5 měsíci a co se budeme za těch 5 měsíců, tam těch skinů docela dost přibylo. Takže tak, samozřejmě, pokud tady vidíte 500 lajků na tohle video, tak zase, až se mi nějak ten zase locker zvětší, až tam přibude víc skinů, tak bych natočil zase další díl, takže 500 lajků. A natočím ho později, někdy, nevím kdy. Samozřejmě můžete zanechat nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Zároveň bych vám chtěl ještě jednou poděkovat za 10k subů. A myslím, že na to můžeme rovnou jít. Samozřejmě zase u každého skinu něco řeknu málo. A projedeme si teda celý locker. Takže tak, začneme Deadpoolem, samozřejmě z minulý season. Z Marvel series, kolaborace Marvelu a Epiku. AIM Season 6, tady ten Blackheart Season 8, Calamity Season 6, podle mě dost povedený skin, Carbide ze Season 4, Catalyst, Dark Voyager, Dire, Drift, Enforcer, Ultimate Knight, stopratu s tím rytířem ze Season 10, pořád nevím proč, Eternal Knight, což je samozřejmě Tier 100 tuhle season, dneska jsem ho získal, myslím si, že dost povedený skin, slyšel jsem, že Prey, nevím, jestli to je pravda, ale prej čím větší level mít bude, tak tím víc tohle bude nějak svítit po celým, nevím, po celým tom skinu, nevím, co je na tom pravdy, když tak mě napište do komentářů. Vždycky já si pojedu a když se mi nějaký skin bude líbit, jak se o něj zastavím, že Fate, Fusion, Maya, to vlastně speciální skin z minulý season, byste se ho mohli sami poskládat. Havok, první Twitch Prime, Hybrid, Luxka, myslím si, že povedený tier 100 skin ze Season 8 právě díky těm jejím edit stylům barevným. Lynx, Midas, taky povedený skin za tier 100. Omega, Omen, Ragnarok, Ravage, Rose Team Leader, což je vlastně Save the World. Roxka, to si myslím, že je taky dost povedený skin právě díky tady těm miliardě edit stylům, strašně moc barvám všeho. Tak dál tady máme Ruina za challenge, Sentinel, Singual, nevím přečíst tenhle její název, nevím proč, Singularity, taky několik edit stylů. Tak, pak tady máme samozřejmě Spider Knighta obyčejnýho, nic speciálního, Ice King za Tier 100 Season 7, Prisoner nebo Fire King, jak chcete, Reaper John Wick, tady máme to Visitora, a vylepšenýho toho vizitora Scientist ze Season 10, myslím, že jo. Tady máme toho Ultimate Knighta, což je takový zase vylepšený Black Knight, bych řekl. Valor ze Season 4. Vendetta, Warpaint, ten je zase z toho Save the World. Zenith, Dark Bomber. Pak tady máme samozřejmě Aquamana ze Change za tohle season. Travise, Kapitána Ameriku. Kapitán Amerika si myslím, že ne, že by byl úplně nejlepší skin, ale ten jeho štít si myslím, že je dost povedený pickex. Bohužel ten štít nešel koupit zvlášť, šel koupit jenom ten skin, takže tak, ale ten pickex za mě určitě hodně povedený. Tak, dál tady máme teda Shadowpack, myslím, že se jmenoval. Taky nedávno byl v shopu, možná ještě teď je, nevím. Povedený pack za mě. A pak tady máme samozřejmě 8-Ball. Píliho v několika stylech. Battlehawk ze Season 4, Brutus, Bunker Jonesy, Bunny Brawler, ten dostal edit style teďka nedávno. Taky skin, který jsem si koupil v Season 3, jak vyšel na Velikonoce. Hodně starý skin. Bunny Wolf, což si myslím, že je taky povedený skin, díky tomu, že vlastně máte i tyhle dva edit styly. A pak vlastně, když si dáte tenhle, tak když máte pickaxe, tak je to králíček a když zbraň, tak je to, myslím, že tady ten, co to je, tiger, lev, nevím, vlk. A pak tady, tohle to nevím z toho, jo, tohle z Battle Passu ze Season 1, Chaos Agent, tady máme ten
celý pack, Double Agent pack, za mě taky strašně dobrý pack, díky tomu strašně se mi líbí tady ta kombinace zlaté a bílé barvy, nebo zlaté a černé barvy, takže za mě jeden z nejlepších packů. Clutch, což je vlastně ten Jordan pack ze season kolik? 9? Nevím. Že už 9, což je dřív, nevím. Koprovost, za mě, nevím, proč mě se ten skin líbí, moc se nelíbí, nevím. Demi, DJ Yonder, Dogo, tady jsou ty agenti, tohle je samozřejmě Dusk. Z Battle Passu Elite Agent ze Season 3, Ember, Eternal Voyager, taky povedený kosmonaut, díky tomu, že má tady několik těch stylů, které já jsem bohužel neudělal, ale tady tyhle ty barvy jsou zrovna hezký. Pak samozřejmě Fable, Karkulka, Galaxy, a ještě když se dal získat. Pak tady tenhle skin ze Season 6. Globeshaker, podle mě povedený s vánoční skin. Jo, tady je ten Jordan, kluk od té tapeky. Hunter ze Season 5, Jules z téhle season taky. Za mě tenhle battle pass je podle mě hodně dobrý. Tady několik skinů, co se mi líbí právě díky tomu, že má hodně edit stylů. A jeden z těch skinů je samozřejmě ta Jules. Protože má tady ten obyčejný skin style, který je tak sám hezký. Pak tady s tou maskou, když vlastně střílíte, jak se vám ta maska dá dolů, a pak tady s tou kuklou, nebo co to je, tak je hodně hezký skin. Samozřejmě Kid, ten má taky edit styly, se mu mění barvy. Pak stromeček, Lucky Rider, což se asi hodně lidí koupilo, hlavně kvůli backblingu, samozřejmě přejí k němu trojlístek. Luminous, nevím, proč jsem si koupil ten na skin upřímně. Master Key. Mňauskles, samozřejmě. Perníček. Já teda nemám ze season 1, mám ze season 7. Nebo kdy ho přidali. Pak tady je Kosma ze season 3, který má tady ty edit style, že mu můžete sundat tu helmu. Tak lyžařka. Já mám teda Great Britain, což je Anglie. Velká Británie styl. Ten se mi asi líbí nejvíc, pak samozřejmě zase kosmonauta ze season 3, pak tady ta tomatoholka, Ocean z téhle season, taky říkám několik stylů. A pak je tady Onsea, Peekaboo, samozřejmě clownholka, která dostala tady tenhle edit style, který se mě dost líbí, kvůli tomu jsem si ji vlastně koupil. Pak banán ze season 7 Battle Pass, Psychopack, Psychobandit, Red Strike, Redline, tohle je Starter Pack, taky Starter Pack ze season 3. Sice byl jednou v shopu, ale já ho už ho mám od season 3, byl to vlastně první Starter Pack, který jsem si koupil a který byl taky přidán do Fortniteu. Pak tady mám několik skinů Battle Passu, samozřejmě Rustlord, to jsem nechtěl, nevadí. Pak tady máme Jonesyho, potápěče z týhle season, taky si můžeme vidět několik edit style. Fakt mně přijde, že tenhle battle pass je podle mě za chapter 2 určitě nejlepší. Už jenom kvůli tomu, že má fakt hezký skiny a taky ty skiny mají fakt několik různých stylů barevných. Tady ten voják, nebo co to je ze season 7. Tahle tapeka, zase tohle Sonia Siona, nevím. Z téhle season zase několik stylů tady s helmou a pak barevný styly. Tak, dále tu máme Sklaxix, nevím jak se to čte, každopádně tady ten hadí skin. Sky samozřejmě z minulý season, a nějaký skiny ze season 5, 4, Stratuse ze season 9, zase druhý skin z prvního Twitch Primu. Tady je ta moje oblíbená elfka zimní, season 7 přidaná. Sunstrider, Technik. Tyhle technik, ten ty na z minulý season, Trog, pak tady máme, nevím o co, ani tohle za skin, tohle Vix, to má přijám minulou season, myslím, že ano, zase několik stylů má, kvůli tomu jsem si ji koupil. Whiteout, samozřejmě klasika, Wonder, X-Lord, DJ Yonder vylepšený, Zoe, pak samozřejmě tady ten Blob, nebo co to je. Tady ten žraločí skin, který byl teďka nedávno přidaný tuhle season. Demogorgon ve spolupráci samozřejmě se Stranger Things season 9. Dynamo, Firewalker, Fistic, Flatfoot, Hash,
Inside a tohle je něco ze Season 1. Nějaký battle passky, nevím, co se moc nelíbí. Komplex, co byl vlastně, což je skin, který jste buď mohli získat, takže jste se umístil nějak top 3000 nebo top 2000 v turnaji na oceány. Kde jsem se já samozřejmě umístil, díky tomu tenhle skin mám. A nebo později byl přidaný do shopu. Tak pak Laguna Starter Pack, Mesmer, který dostal ten fialový styl, který je za mě určitě hodně povedený. Opice, fotbalistka, pardon, Recon Expert, Red Nose Raider, Nvidia Bundle Pack, tady je tahle ta lékárnička, no co to je, sestřička, zase Nvidia Pack, Swift, to jsou nějaký Battle Pass skin, Starter Pack, ze zimy, Aura, Bolt, Bullseye, Commando, hej, ta vánoční tejpka, jsem si taky povedená, zase několik edit stylů má, za 800 si myslím, dobrý skin, Crystal, Envoy, Manic, pak tahle tejpka, která se vám vlastně mění podle toho, co máte za banner, Nogobs, Red Jade, Skada Defender, Green Cloverka, já ji mám ještě ze Season 3, každopádně tenhle rok v dubnu byla přidána zpátky, Stella, Verge, Viplash a tady Board Cup skin limitovaný, který si myslím, že už nepřidají, doufám teda. Možná ho přidají, až bude příští World Cup, možná ne, nikdo ví. Každopádně to by bylo teda všechno ze skinů, ještě si jednou takhle můžete projít. Budu teďka to dělám tak, jak vždycky samozřejmě. Backblingy vám jenom takhle projedu, ale vlastně to jsou baťušky, který patří těm skinům, co mám, nebo z Battle Passu, nemám žádný baťušky ze shopu koupený. Takže tak, až na tady tenhle jeden. Pickaxy, zase Battle Pass. Pickaxu mám si myslím, že docela dost koupených. Tady samozřejmě Minty, Galaxy Pickax, Marshmallow, ještě OG, Season 7 se nemýlím. Tak to jsou zase vesměs hlavně Battle Pass Pickaxy. Tak, Glidery vidět nepotřebujete si myslím, že. Glidery mám buď ze speciálních eventů, nebo tohle můj jediný koupený glider, tady ten žralok. Jinak to je všechno z Battle Passu, z nějakých challengí, z vinu. Hej, dešníčky, si myslím, že nemám, jo, jedinej teda OG Mako, glider ze Season 1 ještě. To nebylo z Battle Passu, bylo jenom tak prostě nějak za level. Emoty, tady můžu ukázat Denci, co mám. Tady něco, co nedělá nějaký zvuk. Takže tohle jsou všechny emoty, denci, co mám, nebudu je projíždět, myslím si, že to je zbytečný projíždět. Já vám je tady ukážu, nemám žádný OG dance nebo tak něco. Mám Wave, to je ze Season 2 z Battle Passu, to je asi tak všechno. Wrapy, nekupal jsem si ani jeden wrap, možná mě nějaký někdo giftl. Každopádně tohle jsou všechny, možná pár jich mám giftlých, ale zase jinak zbytek bez měs z Battle Passu samozřejmě, jak jinak. Loading screen z Battle Passu a stejný music. Disky, tak, každopádně to bylo teda všechno z lokru a teď se vrhneme na to nastavení. Takže takhle, tady mám 144 FPS loklých, vypnutý color, blind mode, tady mám všechno na low, všechno vyplý, nastavení jako takový, tak tohle. Mám všechno zaplý, Edeon Release mám vyplay. Replay mám zaplý. Hud, ptáte se hodně často, jak velký mám hud, tak 65% mám hud danej. Tohle moje senska a hraju na 800 dpi, kdyby vás to zajímalo. 800 dpi a tady tohleto. Ať to hezky, tak. kontroler na stejně asi nepotřebujete vidět. Sound, takhle zaplay. To je tak všechno, ještě vám tady projedu pomalu bindy, jestli se chcete podívat. Podlahu by the way nemám na N, mám ji na myši. Na to se taky hodně z vás ptá. Tohle jsou všechny bindy. Tak. A to je asi tak všechno, pak už tady jenom kontroler a tohle. Tady si myslím, že není nic důležitého. Takže tak, to už by bylo teda asi úplně všechno z tohle videa.
ukázal jsem vám vlastně celý locker plus to nastavení, jak jsem vám slíbil. Díky moc, že jste se koukali na tohle video, budu moc rád, když zanecháte like, odběr se zvonečkem, popřípadě nějaký koment. A my se tedy uvidíme zase někdy příště. Takže se mějte hezky a zatím čau.